Vážené delegátky, vážení delegáti, přátelé. Když jsem byl minulý rok v Charkově předávat auto a drony ze sbírky, kterou jsem za Top Team organizoval, měl jsem možnost potkat se s politiky ze strany Julie Tymošenkové a politiky ze strany Petra Porošenka. A oba dva tábory shodně vzpomínali na Karla Schwarzenberga, který ve chvílích krize vždy dokázal najít vnitřní sílu a odvahu postavit se za správnou věc. Tato odvaha, jako kdyby Topku, opustila spolu s Karlem. Jsme strana, která reaguje na všechno pozdě, většinou mnoho hodin po ostatních. Jsme strana, která se schová za přehnanou slušnost a pasivitu, aby nemusela jít do boje. Ne nedokonalost programu, ne nedokonalost v projevu, ne v komunikaci a ne v plánování. Pasivita je to, co nás nakonec zničí. Pasivita v přístupu ke změnám a útoky na aktivní s tím, že to, co dělají, není bez chyb. Jenom aktivní lidé totiž rozhodnou o tom, jestli skončíme tady, na Olšanských hřbitovech, nebo se znovu nadechneme a konečně se oblékneme do zbroje a vybojujeme si právo na existenci. Já jsem mladý člověk a k tomu patří jistá forma zbrklosti, ale právě i odvaha. A já vím, že dokážu konkurovat Julii Smejkalové, Katě Demetrašvili a dalším mladým poslancům, kteří byli zvoleni v těchto volbách. Co k tomu potřebuji, je vaše důvěra a podpora. Dejte mi šanci a já vás nesklamu. Jsem kandidátem pro všechny, kteří věří, že hodnoty nejsou jen prázdné slovo a že náš úspěch je dílem každého z nás. Že stát má odpovědně hospodařit a že myslet dlouhodobě, že tradice, odpovědnost a prosperita jsou věci, za které má smysl bojovat. Mé jméno je Matyáš Paulíny. Je mi 21 let a jsem kandidátem z Libereckého kraje. Kandidátem pro aktivní a odvážné. Děkuji za vaši případnou podporu.